Dobře, takže čau. Jo, je tohle první video na mém druhém kanále. Na tomhle kanále budu natáčet hlavně Roblox. A vyšel nový update do Adopt Me, opět Halloween. Takže po roce si opět zahrajeme Roblox. Jo? Po roce si zahrajeme Halloweenský update. Já si budu parent. Jo, nějak se mi změnila kolekce a podobně od té doby. Kolekce petů. Mám jich trochu víc. A tady mám moji novou Snow Owl. Já ji úplně miluju, to je můj oblíbený pet. A hele, už to tady máme, takže půjdem. Nevím, proč mám tenhle dům, mně se nelíbí. To je hezký. Tak to je mega hezký, to se mi mega líbí. Ale nejdřív se změním ten dům, protože úplně ho nechci. Tenhle taky ne. Hledáme si tajný dům, jo. Sice mám mnohem víc lepších domů, ale dáme si tajný dům. Dáme si tady nějaký auto. Jo, když je ten Halloween, tak si dám tohle. Ale to je hezký. Minule to neudělali i tady jako žádný dekorace, jenom... Já nesnáším, když se tohle stane. No, jdi. Tak. A mám 8000, takže v pohodě, naštěstí. Ale stejně si myslím, že budeme potřebovat jenom ty candy caney. Takže je nám to k ničemu. A já nevím, co se děje. Haló? Dobře, vypadá to... Bro, co to je, ty vole, za nový update? Proč to vypadá takhle? Ale víte co? Já udělám... Jo. Mám takhle tady takový kouzlo. Jestli bude... To je pohodička. Hele, máme tenhle dům hezký. Mně se teda upřímně líbí. Jo, a prosím se dá baby. Já chci být parent. Dobře. Takže já si tam asi portnu, abych jako už nezdržoval. Už jsme tam měli dávno být. Takže jdem. O můj bože! O můj bože, to se mi tak líbí. Ještě ty dýně, jak jsou. O, to je nádherný. Já bych to tu trochu jako nějak prohledal, jestli tady nějaký Easter egg nebo něco. Ne. Hele, rovnou tam jdem. Jdem tam. Ježišmarja. Kašlu vám na party. Jdeme tam. Natáčej mi, jo, jdem tam. Bez obkecávání. To je nějaký nový to je zajímavý. Hele, ale teda líbí se mi to asi i víc než ten minulý Halloween. Jo. A navíc je to větší takový. Je to hezký. Nebudem si nalhávat, je to hezký. Dobře, takže tady nějaká Petra. Je to vypadá hezky. Dobře, jdem si popovídat s Petrou. No, nezájem, dobře. To je hustý. Kolik to stojí? Jo, to stojí vlastně ty candy. Počkej, dají se ty candy koupit za bucks. Ne. Škoda. Hej, tady je taky nějaký skeleton, bro. Ondra se jmenuje skeleton. To má být taky jako součást Halloween. To je tak cute. Oh můj bože. Počkej, co to je? To je nějaká kočka, to se mi mega líbí.
A ten boxík je taky mega hezký. To chci! Bro, protože tady tak hezkých věcí. To ani minulé jelo nebylo. To je hezký. To chci, BTV. A toho taky, jo. To bude nějaký velký. Nightmare Arm. Vampire Dragon. Ten se mi hrozně líbil, on vypadá hrozně jak Shadow Dragon. Jo, natáčím. Jo, natáčím. Dobře. Takže. Undead Elk. To je mega hezký. To musím mít neon. To musím mít neon. Bro, to chceš prostě. A tady, jo, bubák. Duch. Tak to je mega hezký. To je mega hezký. Počkat, to dá se... No, nedá vlastně. A to už jsem viděl předtím. Jdem teda nahoru. Kašlem na tohle, jo. Jdem nahoru. A hele. Co to je za hru? To je parkour nějaký. To je nějaký skákání. Ale za 2 minuty to bude. Tak to jo, tak si chvíli počkám. Ježiši. Ona je furt nachcípaná. Štve. Hele, možná bych si vzal Ghost Bunnyho, když je ten Halloween. Ale zase mně se líbí hrozně ta Snow Owl. Hele, napište do komentu, jestli chcete, abych si vzal Ghost Bunnyho. Počkej. Load. Hej. No, jo. Tak. Pokud si počkám. Si pamatuju tam hodinový video. Minulý rok. No, mám to o něco víc, no. Tohle je furt ta chimera z minulýho roku, no. Jak jsme jí hantili. Asi hodinu. Jo, furt jí mám. Mně se hrozně líbí. A hrozně moc věcí se změnilo, jo. Někdo mě skemnul o Lava Dragona, ale to nevadí. Protože si koupím nějakýho novýho. Mám VIPčko, no. A ještě něco novýho nevím. Jo, no, jinak jako už moc nic novýho. Koupil jsem si nějaký věci. To se mi hrozně líbí, tenhle pet tady. Víte ho tady? To je mega hezký. Dobře, Jo. To není můj problém. Za chvilku tu budu. Jo. Jsem tu znova, protože jsem měl večeři, zrovna suprovej čas, jo. Zrovna když jo, začne hrát, tak jsem měl večeři. No. Hned v tu vteřinu, ty vole, co začalo. Dobře, to je podkopává. Jo, aha. No ty vole. Já půjdu jenom za ostatními. Dobře, takže jdem. Tady svíčky levit můžu se zeptat tady to. Jo, to je ne Shadow Dragon. No je to to je Shadow Dragon. Jo. Máme to. 3000 jsme dostali. Už máme skoro na novýho peta. To je dobrý.
To se rychle vyděláváme. Ale zase to bude celkem drahý. Bro, ty vole. Co to ten na Robloxu udělal s těma avatarama, jako promiň, ale to, co můžeš dělat za avatary teď, tak to je hrozný, ty vole. Zase jako jo, je to, že si můžeš udělat víc svůj vlastní charakter, ale je to divný. No, je to divný. A já si koupím... Počkej. Tady předtím byla ta kočka má. Tady! Tady je ta kočka. Dobře, tak tu si koupím, protože se mi mega líbí. To je uncommon. Tak neřvi aspoň. No nevím, teď asi budeme čekat na novou minihru. Takže jdu pryč a jdem normálně roleplayovat. Nějak, nebo ne roleplayovat. Jdem normálně hrát. Nebo objevovat. Ale tady je média, když bych se mohl jít. To je mega zácný. Já mám 2. Kde jsou? Počkej. Mně se to nenačítá. Jo. Tady mám 2 teddy beary. Ale tady je nějaká sova na stromě. Dostanu jí zdarma, když tam půjdu k ní. Sakra. Když tak jestli uslyšíte nějakého dementa v pozadí, tak pardon. Dobře. No, tak tady už je to tak nějak prozkoumaný. Hele, dobrý strom. Vám se tam sekla ta sova, nebo? No, konečně. Dobře. Jdem, mám se tady porozhlídnout. Jestli ještě někde není nic nového. No, není. No, let's go camping. No tak dobře, tak jdem. Budeme normálně hrát teď chvilku. V tom případě ale chci být dítě, abych se vydělával víc penízek. Dobře. Ježišimarja. Dobře, takže jedu. Počkej, já jsem u toho domu, bro. Já musím jet na druhou stranu. Já neumím jezdit, ty vole. No tak já bych radši neměl mít řidičák. No jasně. Hrozně creepy. Takhle jsem se náhodou otočil. Tady si dám limuzínu. Jo, s limuzínou se vejdu dostanu. To je hrozně reálný, že? To je normální, to se mi děje každý den. Zaparkuju limuzínu, dostanu. Ne, proč mám shift lock? Já jsme se tím napili. Na zdraví. Nejzáč. Dobře, no. Bratra, no.
co čekat, no. A já doufám, že aspoň tohle video může vyjít, protože já opravdu nevím, jestli to mám na obou dvou účtech, ale dával jsem do komunity příspěvek na hlavním kanále, že mi nefunguje uploadování videí. Takže video z Halloweenu může klidně vyjít na nový rok. Jo. Jo, já vím, je to hrozný, ale jo, může se to stát. Víte, kolikrát jsem vydával díl z Granny, druhý díl? A furt tam není? Furt je jenom první. Jako pardon, ale já jsem ho vydával třeba už tak 8krát minimálně. Jako, neříkejte mi, že tohle není otravný. Jo, sandwich. Já nemám tyjo jídlo moc. Hele, tady se naberem marshmallow. Jo, ty potřebujeme, že jo? Feed me. Navíc jsou jenom na jednou. Jenom na jedno použití, což nám to zkracuje. Jo, když tak tady nebudu natáčet jenom Adobe samozřejmě. Normálně hry z Robloxu. Jo, tady budu natáčet, jo. Hej, tak cute, ale se mi líbí ty pumpkiny. Počkej, takže ty jsi zas hungry, ty vole, před chviličkou spěla. Kdybyste chtěli vytradit nějaký pety nebo něco, tak mi napište do komentu a napište mi vaše jméno do komentu, já si vás přidám do friendu a napište ještě, co byste chtěli vytradit za co. No celkově, jestli se mě chcete třeba na týden přidat do friendu, já si vás nepřidám na pořád. Třeba na týden. Se mnou můžete hrát hry. To mě jen tak teď napadlo, že nemám o čem mluvit. Takže, tady je hřbitov. Tady je plno hřbitovů, jo. Tyjo, tohle jsem si málem koupil, ale pak... Ale nešlo mi to, no. Nešlo mi to koupit. Měl jsem blbý internet, takže jsem nakonec to využil na lepší věci v Robloxu. Počkej, já myslím... Ne, nedostal jsem to. Zkusíme udělat friend level 1. Nevím. Ale někde si musím nabrat pití. Jo, takže pak půjdeme do nemocnice. O můj bože, to chci taky, tohle. To s těma těma. Počkej. Hele, začíná hrát další. Jo, a budeme tady hrát celou dobu asi furt jednu a tu stejnou hru. Jo, to mě trochu štve, ale oni pak přibydou ty hry. Fuj, já jsem se lekl, že nenahrávám, bro. Jinak ano, teď já vím v mých videích, že víte, jak vypadám. Já vám to teď nebudu ukazovat, ale vy asi víte, jak vypadám, protože vždycky... Teď už to stříhám, ale v mých starších videích jsem vůbec nestříhal. A nedával jsem pryč ty části, jak jsem kontroloval, jestli natáčím. A vždycky tam byly, že jo, nějaký fotky. Jo, třeba... Hele, tady jsem já, jo. Vždycky takhle to přesně bylo. Takže jo, nebudu dělat žádný face reveal, je to úplně k ničemu. Já jsem to nešel. Kam? Aha, jo. Jo. My jsme chytrý. No, jo, tak šli dopředu. Jo, dobře. To dítě nás vede, bro. Tak už ne, už nás nevede dítě. Yes! Máme to. A teď si můžeme koupit ducha. Ale víte, co uděláme? Dneska neskončím, dokud si nekoupím toho Wendigo. A hele, tady je Brianna.
Co se stalo s Brianou? Proč je Briana zombík? Jo, aha. No a hele, asi s tebou nechci mluvit. Nechci s tebou mluvit, jo. A nedám ti svůj mozek. Jestli mi dáš žadles, tak ti dám, ale jako takhle úplně se mi nechce dávat se lidem mozky. Můj mozek. A našetříme si přesně na tohle nádherný opata. Mně se extrémně líbí, jakože fakt mega moc se mi líbí. On nádherný úplně. Jenom za 7 Robuxů a zase jich je pěkně málo. 70 000. Jo, hele, jestli mi to vyjde, tak si někdy koupím Robuxy, ale zrovna teď ne, protože ano, teď to konečně uslyšíte, proč budu dělat nový svět na Minecraftu a všechny tyhle věci. Nejspíš, nebo nevím jestli ještě jo, ale nejspíš budu mít asi nový počítač. Jo. Šetřím si na nový počítač, takže protože upřímně občas se to celkem sekrá, ty videa a podobně. Takže jo, šetřím si na nový počítač, snad mě to v něčem, jak se to říká, nevím, ale prostě šetřím si na nový počítač, jo, takhle. Takže prostě tak, no. Funguje ta houpačka? Můžu odstrčit? Teď musel být velký. Asi neví, se přepínat. Hele, já se vám přiznám, rozhodně budu natáčet, pokud budu hrát Adopt Me v té době, tak rozhodně budu natáčet vánoční Adopt Me. Jo, takže na to se taky můžete těšit, jestli mě bude bavit Adopt Me, jo. A asi se ptáte, proč si dělám nový kanál a nedám to na ten můj klasický kanál, ty Roblox videa. Je to kvůli tomu, že já si myslím, že FNAF fan hry a hororovky a Minecraft už je docela dost her, co jako natáčím. Ale zase ten, kdo natáčí FNAF a Minecraft, tak mi přijde úplně divný, kdyby natáčel Roblox. To přijde mega primitivní. Držbu. Jo, takže tady máte pozadí hudbu nějakou. No ahoj, tak co? Držbu, natáčím. máš? Jdi ven. No tak ještě jdi tak. A teď nebuď drzej, nebo natáčet vůbec nebude. Neboj, vystřihnu tě, jinak budeš na YouTube. Bro, za 109 dní. To nevím, jestli tady ještě budu. Hej, ale to i Vánoce jsou jako víc blízko. Proč tam nejsou Vánoce? Nevím, to asi přidají později. A jdem do nemocnice. Tam potřebujeme teď hlavně. Jen aby nezačala minihra, no. Jo, nesnáším, když je eventová hudba a pak přijdu někam a najednou je tam normální. Dobře, trochu si naberu. Kolik jich mám? Jo, to bude snad na dnešek stačit. Rovnou se nechám vyhýlovat, jo. Jdem. Dobře, no. Nevím, jak dlouho natáčím. Jestli vůbec natáčím teda. Jo, natáčím.
A i na tom kanále čekejte hlavně jako spíš delší videa, protože Roblox vždycky, když hraju, tak trochu díl. Víš co, já se resetnu. To bude lehčí. Já jsem blbej, proč to dělám? Že jsem si koupil tyhle dveře. Já nevím, co dělám, ani upřímně. Takže ona půjde spát, já se půjdu vykoupat. No. Nevím, co k tomu mám prostě povídat, no. Teď nechám sovu vykoupat a já půjdu na tak spát. Někdy třeba udělám nějaký tutoriály na buildění Adobe Me. Hele, můžeme si klidně ukázat, co jsem vybuildil třeba. Jo, tady. Asi ukážeme, co jsem vybuildil třeba v mém bytě. Jo, i nějaký kamarádi tady mají byt. Ale já jdu nahoru, já jdu k sobě. A třeba tuhle poličku jsem vybuildil, jestli není co to tutoriál, tak komenty, no. Nebo třeba tohle druhý patro, tady. No, třeba tady, ale tyjo, když jste dítě, tak je to takový blbý na vylízání. Po tom žebříku. Pes, no. Máme nejvíc dementního psa na planetě. Takovýho toho malýho otravního. Agresivního. No, tady je nějaká baby room a podobně. Tady je prázdný místo. Tady je Netflix. No, tady je. Tady nahoře. Tohle je můj pokoj, jo. Pak tady je šatna. Nebo šatna. Jako nějaká to. Nějaká. Šatník, to je, jo. Dress up. Hej. To dřív nebylo, že se si tohle mohl dress upnout. To je dobrý. Já když tak, jestli o tom nevíte, tak je to jenom zmenšená místnost. Původně byla mnohem větší, ale nechci mít úplně velký šatník. Hele, je to nehra. Dobře, tak teď se to solidně lagovalo. To je důvod třeba k tomu novému počítači. A nebo abych mohl mít zapnutý shader v Minecraftu a podobně. A mody. Když tak vždycky se mi ten upload zasekne na 53%. Můžete se kouknout do komunity na mém hlavním kanálu a tam to uvidíte. Vždycky se prostě upload zasekne na 53% a pak to nejde dál, jo. Nevím proč. Jestli nevíte, tak mi odepište na komunitu, nebo klidně sem do komentu. Vím, že mě nikdo na komunity nepíše. Já jsem měl jednoho jedinýho fanouška, ale to jsem taky přišel, bro. Tak jakože promiň, ale to naštve. Bro, proč ten týpeček vypadá jak Stumble Guys nějaký? Jak nějaký Stumble Guy tady. Dobře. Hele, mě tohle připomíná hrozně Squid Game Most, bro. Nevím proč, ale propadává se sem dolů, takže logicky. No. Hele, a už máme 8 000. To není vůbec špatný.
On sice má snouavu, ale já mám neonovou. Já jsem lepší. Jo a nemám rád flexení, nebudu flexit. To jako neflexení. Jo počkej, ono je to bez střechy tady. Aha. To je jako nějaká zahrada. Zahrádka. Pardon. Já mám neonovou. Brovancí přebarvit? Ne. Hej, ale ten týpeček je hodně divný. Jako co se s ním stalo? Ty vole, jak má dlouhý nos? Mě by zajímalo, jak budou vypadat ty pety. Že tenhle se mi extrémně líbí. Tu... Počkej, oni jsou jak jako upletený, nebo nevím. To jsou plišáci nějaký. Vypadá jak plišák. Ale rozhodně chci tohle. Ale já se bojím, že bude legendary zrovna takový. A tohle vypadá taky dobře. Já jsem myslel, že tím projdu, když na to skočím. Aha. Zajímavý. Ono... Co tohle? To je nějaká liška. Jo, to bude v nějakém boxíku. Ne, to není boxík. To je pet. Ok. Dobře, no, je toho tu hrozně moc. 75. To si děláš. To nemyslíš vážně. Tolik. A doufám, že to je aspoň legendary. Hej, jdeme se kouknout do žurnálu. Origin. Už to, museli to už přidat. Jestli to nepřidali, tak jako... Počkej, tady něco 2,23. Ne, kiwi. Co? Co to sakra bylo? Počkej, kde je Halloween? Sheep. Hej, tak tohle bych mega chtěl. Sheep. Mě zajímalo, já o tom nevím třeba vůbec. Lures? Jo, to bylo tohle. Jo, ale počkej, já jsem si všiml. Oni mě ty sušenky z toho eventu už odebrali z inventáře. To škoda. Dobře, no. Origin. Jdem hledat Halloween. Musím normálně takhle Tady jenom 2,21. Počkej. Jo, Halloween 23. Proč je tady jenom Nightmare? Ale... Počkej, že... Já to stejně budu muset najít. A tady jsme Halloween. Jo, tady. Tady je ten Undead Elf. Nevím, co to sakra je. Vampire, Dragon, Ghost a Nightmare Elf. Je to legendary, že jo? Ultra rare, jenom za tu cenu. A co tohle, to je rare, no. Ale neon je mega hezký. Normálně. To si musíme udělat, neon, bro. Musíme. A tohle si taky musím koupit. A nejlíp neon si to udělat. Ale možná čekejte překvapení tady s tím. Možná, jo. Potom prodávám mobil, takže snad ho budu mít. Ale taky šetřím na počítač, takže nezapomeňte. Já si tam můžu sednout. Nevím, proč bych si tam sedal. No dobře. Radši nebudu, můžu se tam schovat, ne? Pod schůl se můžu schovat. Co si tady můžu koupit? No nic moc. Ale hezký, no.
teď šetřím na něco jiného, ale tohle se mi líbí. No, tohle se mi nelíbí, tohle se mi líbí ze všech nejmí. No, dobře. Proč je ten koberec tak low quality? To by mě zajímalo. Odkud to stáhli, bro? Protože, bro, to je hrozný, to textura. To už bych to radši udělal jednobarevný. Ale vlastně všechno je jednobarevný, jako takhle. Počkej. Můj Adobe mi ukradla Slendermana, bro. Tady je další. Tady je další. Proč je na každém obrazu Slenderman, bro? Kdyby na každém bylo něco jiného, tak chápu, ale... Proč na každém Slender? Hele, jdu se kouknout, za co můžu utratit tady nějaký penízky. No. Ale nevím. Nevím, za co můžu utratit penízky, ale jdu se kouknout. Ale kromě domů, no. Na domy kašlu. Možná bych si šel koupit nějaký nový vajíčko, nebo nevím, nějakýho peta. Ono je furt tohle, furt to City Egg, nebo City Egg. Urban Egg, původně se to mělo jmenovat City Egg. Ale já si radši koupím to. Hej, proč mě furt... Jo. Dobře. Počkejte. Tak, jdem do VIPčka a koupíme si Retired Egg. A to si pak otevřeme. Třeba 2. Nebo 3, no. A já už nechci udělat, já už chci být normální. A drží hubu ten mobil. Ale minihra začíná, tak tam rovnou jdu. - 25 vteřin. Hrozně trvá. Tohle peta bych hrozně chtěl. Nevím, kde se dá získat. Jenže kde jsem to sehnal? No, tady to. Tady? Ne, no tak jak jinak. Já jsem prostě šikovný v tomhle. No, tak tam ne. Jo, tak tam taky ne. Jsem úplně blbej. Kdyby mi tady furt někdo neskákal tyhle přes ksy, tak bych třeba viděl. A kolik teď budu mít peněz? Nebo bonbonu? 11 000. No tak to ještě dvakrát tolik a... Nebo jednou tolik a budu mít toho peta, že? 1,1 tolik.
Nebo takhle, jednou tolik, co mám teď a pak ještě jednu hru. A nevím, proč je tady hrozná má. Nevím, proč je tady tohle. Vypnu čas. Nevím, proč je tady tohle. Jo, tak to klidně. Nějaká stěna. Jo, a tady to je taky na druhé straně. Můžu se zeptat, co to je. Jo, on je common. Tak za to ti dám retired egg. A ještě něco přidej. ADD. Tak nic. Kašlu ani. Hej, tak jako to vajíčko nemá žádný starosti, nebo co? Já chci už, abych ho otevřel. Kolik stojí ten backpack ještě jednou? 450, no tak já koupím. A rovnou ho dám na to. Jo, to nejde na vajíčka dávat tyhle ty doplňky. Aha. Jak to jo? Natáčím. A může mít tohle aspoň? Ne. Nemůže mít fakt jako nic. Když tak neon taky si dělám sám. Většinou třeba toho neon doga ne, ale tohle jsem si udělal sám. Tuhle kačku. Tohle si budu dělat sám a ještě Ghost Wolf dělám. A tohle taky. A Ghost Bunny budu dělat taky, jo? Takže toho mám hodně na dělání neon věcí. Tady dám pití. Mně přijde úplně stupidní, pokud nemáte jako hodně Robuxů, tak mi přijde úplně stupidní dávat tohle. Že to je drahý, 45 Robuxů, bych za to nedal. Za těch 5 questů nebo kolik. No to záleží podle toho, co je to za raritu. Camping. No tam byl asi normálně ten. Tady. Já doufám, že mi padne nějaký dobrý pet. Ne bufalo hlavně. Na žádný takový věci. Otra ani bufalo nechci. Nevím, jestli mi může padnout kočka nebo pes. Tady. Mně přijde úplně k ničemu ten practice dog. Že to je jenom... Nemůžeš to tradit. A... Mám to vyspat. To asi nebude stačit, ale stejně to pak dám. Do sprchy ještě. Tady naberu nějaký jídlo ještě. Aha, už mám max. Jdem tam. Tady máme VIPčko. Kolik jich jako mám? Jenom 27, to nemůžu být. Kramina. Si koupím nějaký tyhle. Aspoň mám na co utratit peníze. Tému 4, ty budou stačit. Ty tady dám, ne, mě to zabrali. Teď počkám, až bude úkol s tím. Jo, už se sprchou, už je.
teď to tam dám. A nevím, kolikátý je to úkol, ale možná už by se to mohlo vylíbit. Jo. A co tam je? Je Fennec Fox. Na toho jsem úplně zapomněl, že vlastně může padnout. Ten je cute, ten se mi líbí. Jdeme otevírat další. Ať mám co největší inventář. Zkusím potom mít, jo, a potom musím vzít. To je mega divný dům třeba. Jo, na hřiště mám, dobře. A asi půjdu na hoverboardu. Jo, už se mi nebuguje tak moc jako předtím. Ten hoverboard se vždycky zabugnul v zemi. A protože byl zabořený v zemi, nemohl jsem s ním nic dělat. A pak jsem musel resetovat, protože když jsem byl z toho hoverboardu, tak jsem se nemohl líbat vůbec. Takže doufám, že to opravili. A vypadá to, že jo. Protože se to dělalo skoro pořád. Nejsem měl, kdo ještě hraje obíčka tady ty. Chci kouknout, jestli tam někdo je, podle mě nikdo. A taky už dlouho nikdo nebyl. Ne, není tam nikdo, ne. Na obíčka všichni kašlou, na adoptní obíčka. Já nechápu tuhle trampolínu, protože já to zkusím udělat, jo, tu věc, co se tady dá udělat na té trampolíně. Dobře, tak to se mi nepovedlo, tak znova to zkusím. A to je to, že moje auto bude lítat. Ale nějak to nejde. Takže to zkusím znovu. Jo, a mám to vždycky odletí na druhou stranu. Kašlu na to. Já to hodím z mozky. Má tam tu ceduli kašlu. Už je další minihra. Jdu na to. A za 40 vteřin, mi říkáte takhle brzo. To se upravit. Kdybych se třeba viděl. To jsou už všichni tuhle šatní. Nevím. Jdu se upravit. Oni už přidali tohle. O tom ani nevím. To je divný. Ne, nenechávej si to, ty vole, to bylo hrozný, kdyby si to nechal. Dobře, ten dám. Jo, může tady. Jo, už jsem mám šel na stranu. Jo, to jsou ty, který se nehejbou, takže... Jo. Takže ty, který se nehejbou, tak jsou v pohodě. Tak ty nemůžou spadnout. Jo, aha, tak to je dobrý. 14 000, no, ještě 11. A já jdu do nemocnice, nepospíšám, takže jdu normálně. Drž hubu! To kráva.
Nechám si tu otevřít. Nechám si tu otevřít. A jdu do nemocnice. Celou dobu je to vajíčko, to bylo to. Nachcípaný. Já jsem celkem unavený. Ale prostě si chci vydělat na tom toho týpečka. A nevím, jestli to neudělám na 2 díly, protože se mi fakt nechce. A natáčím už pěkně dlouho, ještě se střídám. Dobře, no, za chvilku skončím. Dobře, no, takže. Asi bych to viděl, že otevřeme to vajíčko a končím. Ne, dělám si srandu. To bych neudělal. Ježiši, těch $5 mě nezabije. Bude týpeček v pohodě? No, nevím. Ale já tady jdu dělat taky kraviny s grappling hookem. Teď mě to taky Hej, já mám nápad. Co když na tuhle loď tady dám stánek? Co se s ním stane? Dám to samozřejmě zadarmo, jo, protože já jsem hodnej. Dobře, to by mě zajímalo. Aha, já tady nechci peta. To ani s hračkou se nemůže hrát. Ty vajíčka to mají tak omezený, bro. To snad nemyslíš vážně. 11 vteřin. Jo, počkej na mě. Jo, stihl jsem to. Jupi. A co se stane s tím Ten stánek tam reálně levituje. Bro. Jo, a radši... Jo. Já jdu dál. Jo. Ty vole. Tak to byla dobrá sebevražda, třeba? Nebo nebyla, ale... Byla správná volba. Dobře. Je to nějaký grappling hook. A musím jim to školit. Bro, zítra je pátek. Já se tak těším, až zítra dělám školu a zas bude víkend, bro. Bro. Prosím, já už chci otevřít to vajíčko. Ty máš sušenku a jdi někam, já vím, že nemáš vláta. Někdy s někým třeba můžu natočit Adopt Me, nebo Roblox celkově. Jinak Roblox bude vycházet míň než normální hry na mém kanále. Jo, takže tenhle kanál bude asi jako méně sledovaný a podobně, ale to snad nevá. Protože Roblox u mě není hned na prvním místě taky. Ale tak zkusíme jeden. Já se země no tak dobře, tak to jdu zkusit další. To je hazard tohle. Nedějte to. Dobře, tak to se mi nelíbí. Já jsem dneska utratil 4000. Tuhle Noky jsem dostal. Dobře, fakt poslední, ale. Úplně poslední.
A teď jsem utratil 5,5 tisíc. Nebo, ne, hovno, 4,5 tisíc jsem utratil. No tak to se mi teda vyplatilo. Kolik toho mám ještě? Já to šel, mám hrozně moc. Jo, tak teď už to asi doděláme. Zahraju si na Andrew Tate. Jestli mi to někdo nahlásí, tak nahlásím jeho účet. Tak můžeš vůbec. Šubu. Maximálně do 8, tak konec. Tak já nevím, jestli chceš být známej. Tak mi do toho furt nemluv. No a co tam bude? Prosím, a to není Buffalo, ty vole. Jinak se... Ani otr. Red Panda! Jo, tak to se vyplatilo. To se mi líbí. Dobře, no tak zase se mi zvětšila kolekce. A no, kašlem na tu minihru. A čau.